vítám vás u čarodějnické losovačky naší velikonoční soutěže. Účast byla tentokrát trochu nižší, ale právě proto máte všichni, kdo jste se zúčastnili, větší šance, že vás vytáhnu z klobouku. Nebudem to zdržovat a jdem na losovačku. Tady vás mám všechny na hromádce, takže šup vám do klobouku. Zamícháme. Pořádně. Přikryjeme. A ještě jednou zamícháme důkladně. A budeme losovat 4 ceny. Začneme ty poslední, čtvrtý. A to bude 510. To je černá. A tu vyhrává smokerka. Třetí cenu vyhrává Minotaur 125. A to je 510. bílá. A druhou cenu vyhrává Miloš. A to je Aerol a kuličková tuška Joytech. A první cenu vyhrála tam tadadá. Vemola Michal vyhrála e-cup a červený pouzdro kožený k tomu. Takže výhercům blahopřeju. Podívejte se, že tam jste všichni. Tak. Takže všem vylosovaným ještě jednou gratulujeme. Nezapomeňte Rumlíkovi poslat soukromou zprávu s adresou, ať víme, kam výhry zaslat. Všem ostatním děkujeme za účast a nebuďte smutní, protože pro vás připravujeme další soutěže, díky kterým dostanete šance třeba někdy příště. Mějte se hezky a u dalšího videa nebo na nějakém srazíku. Ahoj.